Zdravím všechny fanoušky výzkumu, pokroku a fascinujících objevů. Začíná červnová česká věda. Dnes se podíváme na významné objevy našich bioarcheologů. V cyklu Víte, že se zaměříme na fascinující tabák virginský. Chybět nebudou ani zajímavosti z Akademie věd. V medailonku vám představíme jednoho spřáteleného astronauta a na závěr se podíváme na geneticky upravované rostliny. Víte, co je to bioarcheologie? A víte, jaký celoevropský význam mají bioarcheologické nálezy z Dolních Věstonic a Pavlova? Nevíte? Tak se podívejte na dnešní první reportáž. Bioarcheologický výzkum je veškerý interdisciplinární výzkum na pomezí archeologie a biologických oborů, například archeobotanika, archeozoologie a podobně. Specifickou část bioarcheologického výzkumu představuje věda o člověku, která propojuje archeologii nejen s fyzickou antropologií nebo s paleoantropologií, ale i s řadou dalších v dnešní době moderních oborů a metod. Moravané, Langobardi, lovci mamutu, tři minulé populace, které jsou doložené různým způsobem, historicky, archeologicky a částečně i geneticky. Díky výjimečnému dochování kosterních pozůstatků, lidských pozůstatků, bylo možné získat genom populace lovců mamutů z Dolních Věstonic a Pavlova. A mezinárodnímu týmu, jehož členem je i kolega Jiří Svoboda, se podařilo zjistit, že v době, kdy Evropané lovili mamuty, tak na kontinentu převládal jeden hlavní genofond, a tento genofond je právě označován podle těchto nálezů z Dolních Věstonic jako věstonická DNA. Co se týče Langobardů, v tomto případě se jednalo o germánské kmeny, které se v době stěhování národů v 5. a 6. století po Kristu stěhovali od Dolního Labe do oblasti Moravy a následně Panonie. Kosterní materiál je podrobován bioarcheologickému výzkumu, který se v současné době koncentruje na archaickou DNA a na stabilní izotopy. A právě výsledky jedné etapy tohoto výzkumu byly zveřejněny začátkem letošního roku. A tyto výsledky ukázaly poměrně velkou genetickou blízkost hrobů z Itálie právě s hroby langobardskými z oblasti Maďarska nebo Panonie, a tím se vlastně prokázal jakoby ten historicky doložený přesun, ta migrace Langobardů ze střední Evropy do Itálie. A konečně poslední populační skupinou jsou Moravané. Moravskou populaci 9. století my známe poměrně dobře díky rozsáhlým archeologickým výzkumům velkomoravských pohřebišť. Genetický výzkum téhleté populace je v naprostých začátcích. Na druhé straně ten klasický a moderní antropologický výzkum je zde velice rozvinutý. Je to asi nejlépe zpracovaný a zpracovávaný soubor raně středověkého osteologického materiálu z Evropy. Jestliže dřívější generace byly fascinovány tou hmotnou kulturou, bohatstvím těch hrobů a šperky, zlatem, zbraněmi, jezdeckou výstrojí, tak v podstatě dneska ten výzkum spěje spíše k té bioarcheologii a do kurzu se dostávají právě ty lidské pozůstatky. V podstatě se naplňuje to, co napsal Milan Stloukal, že kosterní pozůstatky jsou nevyčerpatelným zdrojem poznání. Dá se říct, že dobrodružství poznání pokračuje.
lidé pěstují tabák kvůli nikotínu. Ale k čemu má tabák nikotín? To vám prozradíme v dalším dílu naší série. Víte, že? Tabák pochází z Jižní a Střední Ameriky. V Evropě se pěstoval nejprve jako léčivá a okrasná rostlina, později pro své jedovaté alkaloidy v listech, neboli pro nikotin. Ačkoliv je nikotin znám především jako návyková látka obsažená v tabákových výrobcích, rostliny tabáku jej produkují kvůli jeho odpuzujícím účinkům na bíložravý hmyz. Vyvařením listů vzniká vodní roztok, který se používá do přípravků k hubení živočišných škůdců rostlin. Z tabákových semen se vyrábí technický i potravinový olej. V současné době je tabák pěstován ve všech světadílech od rovníku až po teplejší oblasti mírného klimatu. Vědci varují. Vymírání druhů se zrychluje. Podle Červené knihy Mezinárodního svazu ochrany přírody je ohrožena vymřením přibližně 1/4 ze sledovaných druhů, tedy asi 1 milion. Pokud nepodpoříme biologickou rozmanitost, mnoho z nich zmizí již v průběhu desetiletí. Více stojí ve zprávě, kterou vydala Mezinárodní platforma pro biodiverzitu a ekosystémové služby, a na které se podílel profesor Pavel Kindelman z Ústavu výzkumu globální změny. Vzniká nejkomplexnější vědecký přístroj pro vesmírný výzkum a Akademie věd je díky odborníkům z Astronomického ústavu a Ústavu fyziky atmosféry u toho. Jedná se o velmi citlivý rentgenový detektor, plánovaný pro družici Athena Evropské kosmické agentury. Do vesmírného výzkumu bude družice zapojena po roce 2030. Rentgenový detektor pak bude zkoumat horký a energický vesmír, například černé díry či vybuchující hvězdy. Akademická média zvítězila v prestižní soutěži Zlatý středník, tedy v soutěži firemních médií. Ocenění si odnesl především časopis Alfa Omega. Dokument Magion zase zvítězil na festivalu Akademia Film Olomouc v kategorii nejlepší český a slovenský populárně vědecký dokumentární film. Gratulujeme. A když jsme u těch oslav a výročí, nezapomeňte, že 5.6. je Světový den životního prostředí. Teď už bych vám rád představil někoho, kdo ve vesmíru reprezentuje naší Zemi. Mám na mysli astronauta Andrew Feustla, který nedávno objel celou Českou republiku. Well, the Czech Academy of Sciences are the ones who brought us here, and we're very thankful of that. They've done a wonderful job of coordinating the work, working with NASA to make sure that the schedules were appropriate and that the outreach was effective. And so we're really happy about the time that we spent and the interest that the Academy of Sciences has generated, and just to bring us back here and share the stories. Andrew Feustel je americký astronaut, který do vesmíru sebou mezi svými přesně zváženými osobními věcmi vždycky bere něco, co je upomínkou na Českou republiku a na naši kulturu. Při té své první misi sebou vzal Písně kosmické, při druhé misi sebou vzal plyšovou hračku Krtečka a při té třetí misi sebou vzal takový smutný obrázek, kresbu Petra Ginze, kterou namaloval, když byl internovaný v getu v Terezíně. Je to takové memento, ta kresba, a ta kresba prostě odráží to, že to byl 13-letý chlapec, který byl uzavřený a přesto se tedy nevzdával, takže to je, má to takový symbolický význam. A Andrew Feustel tu kresbu sebou přivezl a daroval jí muzeu v Terezíně. Ty ohlasy v regionech byly neuvěřitelné. A to bylo opravdu nadšení, energie, elán. To byly stovky dětí, studentů, ale i dospělých, kteří se opravdu chodili na ty přednášky. A to užít. Pravdou je, že Andrew je mediálně velmi šikovný, takže jeho přednášky jsou opravdovým zážitkem a doufám, že jsme české veřejnosti s popularizací vědy prostřednictvím Akademie věd udělali velkou radost. It's great to be back. The food is great. The people are great.
course the beer is great too. So it's good to be here. It's been very enjoyable and visiting the different parts of the country this time. And so that's wonderful experiences there to learn about those cities and the universities and the things that they're doing at those schools. And I hope that we had some good outreach and motivation and education for the people there about what we're doing in human space flight. I think the benefit is education and motivation to continue to follow the truths of science and make sure that we understand how science is important and engineering is important for our future, for the future of humans on Earth. Budeme k uživení stále vzrůstající populace lidstva potřebovat geneticky modifikované potraviny? Čeká nás další, co s námi bude. Počet obyvatel stále stoupá. V současnosti je nás více než 7,5 miliardy a do konce století se podle některých prognóz může světová populace až zdvojnásobit. Tento nárůst přináší samozřejmě i řadu problémů. Jedním z nich může být nedostatek potravin. Řešením by mohla být genetická modifikace. V moderním šlechtění používáme kombinaci takových těch starých metod, kdy vlastně křížíme různé rostlinky, a nových metod, kdy do nich můžeme i vkládat dědičnou informaci nepříbuzných druhů. Momentálně jsme schopni měnit tu dědičnou informaci velmi cíleně, velmi přesně, tak, aby byly minimální vedlejší účinky. Bude pozměněna tak, aby opravdu ta rostlina dávala, řekněme, stabilní výnos v nestabilních podmínkách. Dosud se takto podařilo vyšlechtit na 490 odrůd odolných například proti hmyzím škůdcům nebo suchu. Už více než 20 let se ve světě pěstuje transgenní kukuřice. Kukuřice, která je geneticky modifikovaná tak, aby produkovala určitý protein, který je toxický pro hmyz, který tu kukuřici požírá. Existuje výrazný škůdce kukuřice, který se nazývá zavíječ kukuřičný. A ten zavíječ dokáže zničit víceméně celou úrodu kukuřice. Když máme tady ty rostlinky, které produkují tu určitou látku, tak ve chvíli, kdy ty housenky zavíječe začnou tu rostlinku požírat, tak ta látka je zabije. Ale ta látka je neškodná pro vyšší živočichy, například pro savce nebo i člověka. A samozřejmě neškodí také okolnímu hmyzu, například včelám, které můžou lítat kolem za nějakými jinými medonosnými rostlinami, tak těm ta látka vůbec nebude škodit. Například v Bangladéši, který se potýká s velkou chudobou a podvýživou, nedávno povolili pěstování BT lilku. Zatímco klasický lilek se dal pěstovat jen s masivním přísunem pesticidů, upravený lilek je odolný vůči hmyzím škůdcům a zároveň neškodný pro člověka. Šlechtění plodin pomocí genetických úprav je za určitých podmínek povoleno také například ve Spojených státech, Austrálii a v Číně. Na území Evropské unie máme princip takzvané předběžné opatrnosti, to znamená, že jsme schopni vyvíjet takové rostliny pro laboratorní účely, ale nejsme schopni je, řekněme, dostávat na trh, i kdyby byl zcela jasně prokázán, řekněme, pozitivní účinek takových rostlin. Což je nám vědcům velmi líto, protože si myslíme, že ty metody by byly velmi přínosné a rostlinky, které bychom mohli vyprodukovat, vyšlechtit, tak by byly šetrnější k životnímu prostředí, nemuselo by se tolik hnojit ani používat tolik agrochemie. Ta rostlinka by měla poskytovat vyšší kvalitu v tom našem postupně se měnícím klimatu. Víc už se toho do červnové české vědy nevešlo. Nezapomeňte se dívat i o prázdninách. Vědě a výzkumu zdar! This was not my